Co všechno v dnešním díle uvidíte? Mám jich 25, takže nevím, jestli to bude stačit. No, zatím to jdu udělat a uvidíme. Takže on říkal schody, takže to bude tak. Je to si odkopu teda. A je zbortnu. Tak. A tak, dobré. Tak ona. Tady to dodělat. Sakra blbě. Čau, tady tady je Michal a Leny. Nazdarek, zdárek. A vítáme vás u 7. dílu naší survival série, klasického survivalu. A co v dnešním díle budeme dělat, tak... To vám řeknu a budeme stavět vodní mlýn, pokud se nám to povede. Jo, uvidíme, jak se vám bude dařit, máme už takový nějaký nápad a na co vám to bude líbit. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme pátek 29. července, půl druhý odpoledne. Za hodinu mě začíná stream a snad to stihneme. A... Jo, a trošku tu byly nějaké menší změny a to můžete vidět tady. Teďka, když jsme začali natáčet, tak tady Leny zase trošku úřadoval se sklem a takhle to tady trošku postavil, takže... A tím se nám plní tady to, co říkal minule, že tady udělal takový předěl tady v těch místech, takže povedlo se mu to. Jinak pokud byste občas slyšeli nějakou ránu, tak je to z toho, že tady je šílená bouřka a asi před 10 minutama tady byl takový hrom, že jsem úplně tady nadskočil na židli, dokonce i Leny to slyšel, říkal, že slyšel tu ránu. A to jsem se koukal na mapu, odkaz na ty mapy, kde můžete zjistit, jak daleko od vás je bouřka, vám dám když tak do popisku videa, tady se můžete podívat. Je to podklad na Google mapách, takže... To můžete na to podívat. Jo, jinak enchant už máme na 30. Jo, taky jsme teďka scháněli krávy, čili počkej, ještě nemám lapis a enchantujeme první knížku na tomhle světě. Já tež enchantím knížku. Počkej, máme dvě, přesně. A počkej, máme ještě 6 kůží. Takže teoreticky... Ještě můžeš udělat další. Jo, já zajdu. A prší to ne. Přesně, venku je bouřka a v Minecraftu taky za chvíli. No. Jinak pokud by někoho zajímalo, proč nejsem tam venku a natáčím si tu bouřku, když tady je, tak je to z toho důvodu, že je odsaď relativně daleko a zároveň je přes kopec, takže byste ani žádný blesky vidět nebyli. Tak, či já si udělám ten enchant už, ne? Takže, dám tam asi 30, ne? Na tu knížku? Mhm. Čekaj, já udělám další ty. Mám 31. level, tak. Čekaj, já ještě udělám... Mám 8 knihoven. Jo? Počkej, já ti dám ještě ty točky, co jsem udělal, tak počkej. To potom. Tak. Já mám jenom 8 levelů, takže já budu na co nejmenší level. Lapis. Cože, já vlastně mám jenom 3 další. Tak já už tam dám ten enchant. Já si vezmu 31. Efficiency 3, nebo efficiency 2 mám dát? Čím větší, tím lepší. Efficiency 3, pojď. Efficiency 3, mám knížku. Jenom s efficiency 3. Sharpness 1. Časem to tady taky musíme vydesignovat ještě. Tuhle místnost. No už nemám levely. Škoda. A co ty tam máš? Ti hodím knížky, když tak. Já mám Sharpness 1 a projektil. Protection 1. Tak já to jdu uklidit. A časem ten lapis za to můžeme... A ty knížky a takhle to dát k tomu. Jasně, tak když tady tím podá tady do té druhy, to je nějak pohromadě. A počkej, ještě ti tady hodím takhle ty torče. 40 torčí. Tak, já nevím, tak mám vzít asi nějaký už pomaličku věci na té mlej, ne? No. Takže tady pak mi nějak, pak mi nějaké dáš a... Studový dřevo, normální dřevo. Určitě budeš chtít vodu, že? Vodu mám jednu. Já jsem měl... Počkej, ještě bych vzal. Bylo to mě taky? Je tady jako byl dobrý, já jsem koukal o truhlu níž. Takže jako byl nějaký vezmu, potom bych vzal nějaký stone bricky. To je máme 40.
Dobrý, tady si dokraftím, ale i tak. Ty krásno, tak máme jenom stack stone bricku. Takže já dám okamžitě přepálit nějaký šutry. Aspoň takhle dva stacky. Jo, a ještě někdy ale máš musím tady dodělat spawn. Ten svůj projekt. Mhm. Moc se mi do toho nechce. Jaký projekt? Kamenolom. Ah, tak. A na to stejně jak potřebuji silk touch na krumpač. Tak počkej, potřebuji ještě tak prostě. Já ti dám ty věci, takže... takže tady ti jako dám nějaký ty stone bricky. Kobl nějakej. Dřevo. A dřevo. Tak asi můžem. A já jsem přemýšlel, že to dám takhle, víš jak, k té farmě to tu máme. Někde tady. Jo. A já jsem právě myslel, že to bylo tam s tím jezírkem, že tam bych udělal právě ten náhon potom. Nebo... já nevím, jak to udělat. Počkej. Asi hodím na druhý monitor to. Co? Google. Podívám se na obrázky. Jasně. Jsem myslel, že by to právě bylo tady jezírka, že tady by se udělal třeba dva široký náhon, kdyby tekla voda přímo na to mlýnský kolo, aby to tady vypadalo trošku reálnějc. No, jako mám tu... jeden. A jak vypadá? Uložit obrázek jako... Počkej, máš jak prostě přes Skype. Však jo. Vypadá dobře. Káš, já se podívám. Akorát ten... místo té střechy bychom dali jináčí schody třeba. Do našeho designu bychom to naladili. Počkej, já se dělčím Skype teda. No, vypadá dobře. Ale tam koukám i ten náhon toho. No. Tak zkusíme něco takového. Můžem, anebo tu ještě jeden takový. Já už tak teďka někde pustím ty obrázky do toho videa, abyste se mohli podívat taky. Potom se to třeba porovnat s tou naší hrůzou, co postavíme. Tak. Přemýšlím, jestli ti nemám poslat, ještě to jedno. A nebo když jsi říkal z kopce, tak tu je úplně pěkný. Jo. Když tak skácím ještě nějaký dřevo. 60 FPS, krásně. Tak Skype. Hop. Tak to je tu ten. A tu ten. Tak. Káš, já se podívám. Dva dokonce koukám, jo? Jeden, ale druhý. Ten druhý, co jsem ti poslal, tak vypadá pěkně. Mhm. Takhle ten třetí? Z toho kopce prostě. Navést vodu. Jasně. Upravit ten terén a tam udělat kolo a prostě tak. Jo, tak to není špatný nápad, tak zkusíme to. Můžeme jít na to. A počkej, v tom případě by se to dá spíš hodilo tam. Tam z toho kopce, k řece, víš co, ať to navedeme potom do řeky tu vodu. No. Ale počkej, nevyspíme se, je noc, ať přestane jí pršet. Tak jo. Že jako tady to je docela nepříjemný. Byl jsem kvůli tomu klesl i FPSka. Tak, spím. Co říkám, někde se vám tam teďka pustí ve videu ty obrázky, co měli nepasná? No, a můžete nám napsat, který se vám nejvíc líbí. Ale my už máme vybraný. Ten druhý? No, ten se mi líbí nejvíc. Zřejmě se nám to tam pustilo i v tom pořadí, takže... Ale počkej. Co? Čím tak počkat? Tam je tak... Že co? Ne, říkal jsem počkej, tak čekám. Ne, když se podíváš na ten obrázek. Tak tam máš také to jezírko, pak jde ta řeka takhle. No. Tu takhle víc do kopečku, tam je ten to kolo. Aha. A pak ta voda jde takhle nahoru. Jasně, no. Takže my bychom ten bar museli postavit někde tady. A upravit to, aby to teklo zhor. Zhora a potom by to mohlo týct tam do té řeky, že ta pokračuje. Dáme tam vzadu, co je. Však jo, že bychom postavili třeba ten barak tady. No. O, tady někde, bychom aha. Si to tu trošku skopli, nějak to zasunuli trošku do té hory. Jo? Jasně. Trošku bychom to, tady by bylo třeba to kolo. Mhm. Tak ta, a ta voda by byla takhle a nahoru.
a tekla by i jakoby tam, tam bychom to propojili. Jasně, a do toho bychom mohli zakomponovat ten design z toho prvního obrázku, z toho náhodu, jak tam je, na těch plotkách. Na těch plotkách? Hnedka ten první obrázek, co jsi mě posílal. Já bych to zkusil do toho kopce, jako aby to teklo z kopce, ta voda, víš? Jenom takhle spustit, ať teče. No, tady už to je potom moc daleko od sebe. To ne. A nebo? A to je daleko. Ne, dáme to tamhle. Takže chceš tam skopat teďka tohleto? No, trošku si to tu zvětšíme. A o kolik asi tak? Nevím, ať nemusíme moc zasahovat do toho. Takže třeba ještě tak dvě řady? Takhle jo. Je. Co pak? Díra? Aj. Zadělej to již tak. Je, doprve další, počkej. Zaděláš to prosím tě? Co je tady ten šutný, potom stejně asi taky budeme nahrazovat hlínou, ne? Co tady jsou teďka? No. Počkej, já si vezmu hlínu. Tak. A tady ještě položíš hlínu. A jdu ještě tady ten kopec malinko zarovnat, takže... Tak. Jo, myška, teď ještě musím takhle vořadu, takže tudy odsela zhruba. Zkusíš tak nějak zatím vytyčit, jak ten malin bude velký. A zatím zkusím tady ten kopec malinko udělat. Ten matros jsem ti dal, ne? Jo, jo. Dobře. A to tu trošku takhle... Zastavím, tak. Tak? No. No, ty krásu, bude to teda zarovnávání velký tohleto. No, aspoň budeme mít prostor. Ber to tak, že tu bychom mohli mít takhle ten mostiček. Čekajka, nekoukám. No. Ten můstek třeba, takže by to bylo... Tak, začátek. To je trošku nepravidelný. Tak. Tak, já jsem trošku zkusil ten kopec tady malinko udělat, takže... mám zase spoustu bordelů u sebe. Ej. To je pro ten mlín? Počkej, ne. Tak, tam je to. Blok něčeho. Raz, dva, tři. Aha. Takže to tu je jinak. Jak? Tak. I tady to mám skopat. Jestli se ti chce. Všechno? Co? Tady ten sloupek. Jo, jo. A hotovo. Dáme to sem. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Dveře. Má skočit rovnou pro dveře? No, můžeš. A to musíš naznačovat. Takhle. Pak to je. Takhle. Počkej, rovnou skočím tam pro ty dveře. Dveře, kde jsou nějaký dveře? A tady jsou ještě dvě, takže výborně. Dáme asi ty klasický, ne? Leny. No, můžem. Jo, to ještě máme takový ty tmavý, co máme na věži. Tmavý? Takový ty, co jsou ve věži, ty černý, nebo hnědý. A jo, ty můžem dát. Jo, tak já skočím pro ty. Ty tam jsou právě poslední, takže ty tam jsou akorát. A zrovna venku zase hřmí. No, takže tyhle ty uklidím a místo nich vezmu tyhle.
Spruce Door se to jmenuje. Tam jsou tak dveře spíš do stodoly. Takže kde jsi chtěl ty dveře? Tam místo toho bloku. Tak, ten blok si vezmu. Tak. Takhle. A dáš mi to dřevo? Surový nebo pracovaný? Surový. Ty. Tak. A já to jdu naznačit. Je to všechno, co tam máme. Víc už toho nemáme, že to potom musel tam nakopat. To tu je 3 bloky. Aha, a o blok dozadu. Cerpletu. No, souvisl se tam s tím. Takhle, Lens. Takhle. A vyplní koblem zase? Ten spodní řádek? Já přemýšlím, jak tam udělat ten mlýn. Ten mlýn, tak. Protože dveře jsou tady a mlýn je nějak tak napojený. Bo tu jsou schody do toho. Jasně. Tak. Takže bychom tady ten, tak nějak dali tu hlínu, že bychom tam zvedli ten terén tady. Tak tady to chceš vyplnit hlínou? Ne, že bychom to zvedli třeba o blok 2. Tak můžeme tak skopat teda všechno zase. Jo. Klidně můžeme, ale aby nám vystačila ta hlína. Tak já jdu třeba z toho. Ještě skopu tady to. Tak. Ale ti pomoc s tou línou. Tady z druhé strany jedu. Ne, tam právě, že bude teď ta řeka. Jenom na ten barák, ať je víš. Jasně. Tak já to budu pokládat, to tvoje. Tak třeba. Šla, takže takhle. Teď popřemýšlet. Nad čím? Tak, zkusil jsem to takhle třeba zvednout, takže... Přemýšlím, jak tam dát potom ty schody, víš jak? Přesně. Tak to už tak potom domyslíme, to nemusíme přesně podle toho obrázku, ne? No ne, ale tak... Potom když tak nějak poteče ta voda, uvidíme jakým směrem. Jak tady hrozně teče, hladí, jak to tady teče, ty. Když tak aspoň to je ta... To stojí ta voda, že tak? Můžeme jít na to. Počkej. No. Tak to je. Raz, dva, tak. Tři, čtyři. A už to aspoň neteče tady v té řece. Dveře. Je to. Počkej, já tam ty dveře rovnou položím. Nebo počkej, já to posunu trošku ještě tam. Jo, ty máš vlastně ty dveře. Jo. Zhruba dáme. Tady. Dveře dáme sem. Teďka byl dobrý půlkrok v půlce dveří. Počkej, tam byl tamhle potom takhle. Kobl. Pak byl kobl ještě takhle. Jo, a tady v tom horním. Tak, tady ne. A tak byl kobl. No, potom jak to tam bylo. To jsme to vlastně dávno neměli, pak stejně akorát tady ty tři od toho.
Počkej, ty máš jenom dva. Obrok ještě. Takhle. A takhle, ne? No, teď to asi zabez. Tak. Tak. A tak. Aha. Tak zhruba. Ještě jako, počkej, pohlídnu. Tak. To je trošku pravidelnější. Střechu když tak zavedeme dovnitř, ne? Jasně. A tam je tak ještě jedno patro totiž. Aha, mě došel kobl. Já si ubral kobl. A nahoře to je oblok posunuté. A počkej, jak to je tady? Ty rohy. To je tak? A tak? Nevím. Jak to tam je? Ale jo. Ten obrázek nekoukám, takže nevím. Tak. Tak. Já nemám tu výhodu duo monitoru. Tak. Teď ještě tak potom chybí jedno surový dřevo. Kde? Je takhle. Je na té straně tam vzadu to chybí. Jo. Přemýšlím, co tam je. To je raz, dva bloky a blok. A pátý blok je toto. Co se zasmělo teďka? Tak. To by dal ještě torče takhle. To nejpá špatně, ne? Kráš, já jsem nahoru za tebou. Majka, na to dřevo zase položit kobl? Počkej. Říkám se na ten obrázek. Přemýšlím, jak to, tam to je potom oblok posunuté. Teoreticky je to tam? Ne, to je tak potom. Jedno dřevo tam leží, ale pak ty sloupky jsou oblok posunutý. Takhle a tuto je potom tím pádem tež tak. Tady ty sloupky mají být obok posunutý. Nemaj. Maj? To tam je? Jak oblok? Takhle to tam je. A jaká jsou teprve sloupky nahoru? A ne, tohleto. Nechci hamaček, chci Skype. Jo, ale na každém rohu to tež máš. A jo, vlastně takhle ho tam ještě zvednutý, takže dáš potom další. No nic, tak tam to tam už může zůstat ten jeden. Kladla je třeba odkoupit tohle. Takhle nechytil jsem to, to je jedno. Tak je, dvě hodiny, ještě čas. Chvilku. Počkej, a tam to je... Toto je tak. Skopeš to, prosím tě, toto? Jasně. A ne mečem. A ty už to stihnul. A ještě to... tady to druhé. A na druhé straně taky? To dal blbě totiž. Máš nějaké dřevo ještě? Surovina a klav opracovaný půl staku. Problém. Tak mám jít nakopat? No. Tak já jdu. Ještě mám tři čtvrtě sekirky, takže... Tak, ten staká půl na kopu. Tyjo, surový dřevo. Asi nejvyužívanější matroš tady v tom světě. No, zatím se to rysuje. Jo, zatím to vypadá pěkně. Kolej, to se dneska nestihneme dostavit, jo. Ej, kaž čas se mi pomaličku krátí. Tak třeba aj na streamu ke konci můžem. Jestli se ti bude chtít. Můžem, tak. A to asi nejma, aby se to do moc ten stream seká, že tady budu mi puštěný server a ještě toho tohle. A ještě OBSko, tak nevím. Uvidíme. Půl staku mám, takže ještě něco. Tak.
Tak ještě tady ty soskáci. Mám přesták toho dřeva, že... Ještě ho jdu dát. Tak. Ale jsi už tady. Tak chytáš dřevo? Jo. A ta. A tady jdu dát ti tu torči, co tady byla. Tam trošku vypadá. Nebo se pát, jestli už je něco přepáleného. Já už se to dopeklo, tak já to už tak vyberu. Dřevo, no je dřevo, šutry. Sko. Jasně. Tak máme další přes tak skla, takže... Je pěkný. A tady jsou ještě šutry. Tak. A udělám další stone bricky z toho. Tak. Tak mám další dva stacky stone bricku navíc, takže to se hodí. Takže mám 2,5 stacku. A tady ty torče dám do jedné úrovně. Tak, ještě tamhle to přesunout. Tak, aby. Tu je tady toto. Mám to skopat? Já jsi spadl to dolů, tak já po to jdu. To dřevo je teďka hodně vzácný. Ještě tohle? Tak, až jak budu dole chytat ty temy. Teďko, to tu je takhle. Tady oblok. Tak, to vypadá a to jsou 3 bloky. Blu? Raz, dva, tři. No, tam je. Je to bylo tam, tři. OK. Takhle, a tu to vypadá jak? Tuto je oblok. Jak to tu je? Toto můžeme dát takhle. Teoreticky takhle by to tam mělo být, ne? Jak? Takhle. Počkej, já nevím. Samozřejmě bez tohohle, to je pomocný jenom. Takhle ne, že tady ten jedno dřevo tam je vidět, pokud si dobře vzpomínám. Tady ten jeden řádek toho dřeva tam je vidět, takže... Ne, takže to je takhle. Takhle by to mělo být. Takže to má... Skopeš tady ten? Jasně. Jo, že ne, takhle se vám nedostanu. A teď to stihnu schopat, že jsem se k tomu dostal. A tak já to budu dělat ještě na druhé straně, že? Počkej, jak to tam mám, co tam mám? Tam ještě dřevo. Tak. Takhle by to mělo být. Tak a tu by to mělo. Pozor. Tak. Na druhou stranu to jdu udělat. Tak. Čekajte, já vlastně to dřevo mám tak. Tak. A blok, ještě. Takhle? Takhle. Ještě jeden, takhle. Ne, ne, to je moc? Není, 3 ne. A já to tu mám zároveň s tím. Však já taky.
jo, vlastně dobré. Tak. Můžu napojit, ne? Tady to. Tady ty dřeva. Počkej, ne, počkej, já přemýšlím. Já aby... Dýchal, co, co? Raz, dva, tři. A... Miniatura. Počkej. Počkej, já přemýšlím, kde bude patro, víš? Asi takhle. Raz, dva, tři. Jo. A ten další blok bude... Tak. Tak. A tak. Drž, a to mám jenom udělat na další straně. Že to tam máš, takže... Tak. A tak. A svoj tak. A tak. Dobrý, vyšlo mi to akorát. Víc dřeva nemám. Je. Yeah. Au. Oh. Čekaj, že to jak se můžeš kdykoliv podpnout. Je. Yeah. Sakra. Ne. Ach je. Tak. Tak. Teď by to mělo být tak samo. Sakra, jsem to neskočil. Tak, to by to mělo být tak. No tak ne, mám to tady dobře. Jo, jo, jo. Dobré. Když nějak pomačku, má to tam dvoupatrový, ne, pokud se nepletu. Jo, jo, a potom je střecha. Aha, a ta je jak dělána. Aha, má tam je nahoře ještě taková věžička, pozor. Počkej, tady je potom nějaký ten, to, také to posezení, jakoby. Posezení? No. Jasně, už něco tam myslíš, to na té straně. No, a to, co to tam vypadá u té postavičky, to vypadá, jak by to bylo vchod nějaký dovnitř. Krp. Můžem udělat. Krp? Je to no, na půl dřevěný, to vám schoří. Ne, to nemusí být, že to dáme do té skaly, jakoby. Jasně. A na druhé straně, tady je tež něco. Jo, tu ještě... Ne, počkej. Tam je ten vchod na z druhé strany. Vchod? Z druhé strany ti tam vede chodník. Ne, počkej, tam je taky posazení, to je s obou stran. No, ale on je ve výšce. Tady nemá už být toto. Tu už to nemá být. Co? Tady toto. Ne, však to posazení je tady v té úrovni. Patro nad tím, čili my budeme muset ještě odkopat tady ten kopec. Toto tu část malou. Ne, o, prostředek. Na levé straně máš tu budku s tím klitinačem. Na levé straně, no. A na pravé straně máš první patro a pak máš posezení. Mhm. A to posezení nad tím prvním patrem, čili... Nad starý tím. Takže, čili my to musíme toto... Počkej, tak tam je přece stěna. To tam bude stejný jako na té levé straně určitě, že... A na té levé straně máš taky stěnu, takže... My, tady odsaď, tady jak je ten stone break, musí začínat už to posezení, čili my naopak teďka musíme skopat ten kousíček ještě z tohohle kopce. Ne. O, tady odsud povedeme stěnu jakoby tam, tady toto zbouráme a o, to posezení bude, čekej, tam to je tři bloky, takže. Takže čili takhle to bude zrobené. A tu tak budou jenom ploty. Tak, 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 podsaď, tady ještě tohleto. Ne, počkat, to tady zůstane. Tohle tady nebude. Ještě. Tak. A tak, dobré. Takhle by to mělo být teda už snad. Dřevo. A ještě tohle dřevo pryč, tak. A tohle ještě pryč teda. A já jsem zapadl. Teoreticky to má být takhle. To můžeme dát asi... Dřevo klasický? No. Pozvaďte mě pod kopu. Ještě tady jeden blok, tak. Tak. Jinak je čtvrtí, já jsem asi pomaličku půl připravit na livestream, tak. Neuděláme teďka střih a nedostavíme to už tak po livestreamu třeba.
Já přemýšlím, jak to je z té druhé strany. Ten plot... Počkej, ještě tady obloknu, ne to posunout. Ať to máme tady ještě tak u toho kopce. No, tady máš ještě tak ještě tady to, či ještě tady to jedno. Můžeš, ale já se teď dívám, jak je ten plot, jestli to je... Jo, to je, ten plot je na tady tom bloku. Takže já si to označím. A tím pádem to vede do toho. A může být. Takže tuto je... Toto má být... Takhle. A plot. A takhle. Tak si dáme třeba... dvojité dveře. A tak vydá potom ty klasické dveře, ne? Ale. Co myslíš? Mně to je jedno. A by dal možná ty klasické, jak já jdu pro ně. A to samý na druhé straně, ne? No. Takže... Počkej, co sami na druhé straně? No, na druhé straně máš taky to posazení, takže tam taky budou nějaké dveře. Jo, ale to je dole. To je úplně dole. To je jakoby vedle baráku, venku. No však jo. No. Tady nepotřebuješ dveře, abys tam měl přístup zevnitř. Jako jo. Tak já se, tak já rovnou udělám dveře. Můžeš to dělat na dvakrát. Tak. Na ty dveře tady. Tak, dveře. Dáme to potom, budeme si muset doma vymyslet. A nejdřív tady udělám tohle. Tady rozměry, to je tady furt vyskakovat nahoru. Tak. A tak, dobrý. No a tu pak povede to. To bude jakoby blok, schod. Tak to půjde. A nám to potom nějak napojíme už tady na tu horní cestu. Ale bych to ještě tady toto oblok rozšířil a tu bych to zase oblok zmenšil. Já to rozšířím, jiný máme dost. Ale se spadnu dolů, co? Jo. To tam budu muset... Ne. To tam budu muset takhle. Rozrušit. Já to nešlo vůbec, ta klidka nešlo vůbec zničit. Je to takhle rozšířeno, jo? Jo. Kámen, já už chtěl, tak se půjdu pomaličku připravit na stream, tak. No a tu pak, jo, tu pak bude taky ten mostík. Takže jasně. Můžeme dát střih. A... Budeš mi teda potom stravit ještě čas? Počítám, že stream bude tak do 4. Jo, já mám času dneska dost. Tak jo, čili lidi, my uděláme malinký střih, já se budu připravit na stream a... Uvidíme se za chvilku, tak jo, čili za momentík. Takže čau. Teď. Tak jo, děli jsme zpátky, akorát, že teda nedotáčíme to po streamu, jako jsme říkali, ale já jsem potom už po streamu neměl čas, čili to dotáčíme až... Ob dva dny, ani včera se neměl čas, čili dneska máme neděli, 31. července, teďka je půl třetí odpoledne, tak já si zase pouštím stopky, z toho pátka máme natočeno něco kolem 32 minut, čili teďka to bude asi jak ještě těch 20. Jo. Tak jo, čili... A minule jsme tady teda dělali, no minule, by se to teďka měli chvilkový, do nás to teďka byly dva dny, takže... A já si udělám sekiru. Co vlastně říkali, to tady musíme předělat, co? To předělat. Ten mlín? Aby tam tady vycházelo to posazení. Přece. Nechápu, čekej. OK. Tak, tak. Snad ti uklidím tohleto. Kdyby nám to nevycházelo. To poslední jsme přece říkali, že tam nevychází. Já se teďka přece nejsem jistý, jak přesně, ale... To, nebo už jsme to opravili. A co teď myslíš? Poslední, co tam bylo po těch stranách, na tom obrázku. Na té levé straně to bude tady, to musíme jenom upravit. A no. Tam už to je připravené, nahoře.
My jsme to už chvilka upravili, to zdržení. Tak jdeme? Pokračovat. Tady toto upravili. Já si vezmu do ruky kobla. Tak. Já jsem tady. A já jsem tady na druhé straně, já jsem tady napravo, takže. Ne, tam nepatří kobl. Ale tady už byly dva koby, takže. Já jsem měl řádek. Ne, to jsem si jenom naznačil, že tu má být plot. Jo, plot, tak já skočím rovnou pro plot. Já teďka jdu rozšiřovat. Tak já zatím udělám ten plot tam. Že mám tady nějaký dřevo. Dřevo, tady jsou akorát sleby. Tady jsou tady akorát sleby. Jo, tady mám ještě dřevo. A mám ještě v inventáři. Tak, 36 tyček, to musí stačit, kde je krafták, tamhle. Víš, já zapomněl, že vlastně bude jedna devítky, ještě na to potřebuju ty dřevo. Tak jaký dáme pod ty klasický? Asi jo. Ne, to je branka. Jak se dělá plot? Jo, že by to bylo takhle. Jedna osmice jsem ještě nikdy ploty nedělal, že? A jo, fakt jo. Pojď. Tak. Praskl krumpač. Jo. Tak, ploty. Dobré. Mám 54 plotů. Budou se hodit. Oak fence. Jinak zase jsme na TeamSpeaku jako minule. Teďka přemýšlím, já to udělám už takhle, tak. A tak, dobrý, poty jsou. Torčky. Máš nějaký torčky? Ne, ještě tady plot. Jo, to já, že já už to dám. Kam? Kam ještě plot? Tady. Ten. Ty jsi tam. Tak počkej, tak dřevo, inventáře a... No počkej, tam to je vlastně dole, čili tady to dřevo nebude. Kde je dřevo? Já však už jdu. A trošku se přerušuješ ty, jo. Já ne, já slyším, že ty. Já zase už slyším tebe, takže. Tak jak když nemluvím, tak jsem sticha, ne? Dobře, tak ale když mluvíš, tak občas slyším třeba jenom půlku slova. Tak. Teď mě slyšíš dobře. Teď jo. Čekaj, ještě tady to. Tam kopeš? Já teďka kopu hlínu. Tady jenom. No ty to zvětšuješ ještě, jo? Tak. Ne, protože... Tak. Já tam ještě budou ty ploty. Ať to je takhle uzavřený. Ale jdu se po, jak to tady vypadá vevnitř. Jo. My tady ještě dokonce ani nemáme tu ten strop toho prvního patra. Já už tam jdu. Myslím si, jaký... Tak počkej, jak nejdřív odkopeme kopec, ať máme možnost stavět. Tak jak to bude štít mít velký tady vevnitř? No. Tady tu řádu ještě. A praskla mě opata. Už si pro novou. Na chvilku někoukám prasklý sekera. Chceš taky něco udělat? A. Dobré. Aha, problém.
Máš ještě nějaký dřevo? Lenny. Lenny. No? Máš ještě nějaký dřevo? Říkám, že jdu natěžit. Aha, no tak to jsem třeba neslyšel vůbec. Tak asi jsem mu řekl to potichu. Ach, tak já jdu stavovat. Ale jo, se dobré, dobré. Takže... slyšel kam. Já se podívám na to, jak to tam mám nastavené. A jestli dokonce ještě sapling, tak ten zasadím rovnou. Tak. A tady je. My už ale nemáme totiž žádný dřevo. A teď mě slyšíš v pohodě? Jo, tě slyším dobře. A ty mě? Jo, jo, v pohodě. Tak, jo. Tak já se zajdu ještě tady na kopec. Pro co tam jdeš? Na kopec. Jo. Tam umlejna. Tak já mám 22 surovýho dřeva. Dostala chvilku vystačí. Ale jednou si rovnou opracuji, abychom si z toho udělal tyčky, tak? Tak, 8 tyček a potřebuji na lopatu. Tady ty tam nechceš žádný nástroj dodělat. A já mám. A tady máme spoustu krav, člověče. Jo? Mhm. Kde? Na tom kopci? Mhm, tam u mlejna. Nahoře. Ty jsi tady na tom kopci, já myslím, že jsi v tom lese. Kolik mám render distance? Aha, já mám 8 jenom. Proto si říkám, že vidím nějak málo. Dám zpátky na 10. Tak. Železo, no, vezmu si všechno, že se rovnou dodělám i sekirku. Lopata. A sekirka. A spojíme. Tak. Připravil se ti písek už, tak já ti ho už tak vyberu zase z těch pecí. Jo. Jo. Je ten kraft, co já mám u sebe. Jo, no už jsem to dal víc, tak. No a tak sklo už máme zase 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 a půl staku, jako toho nepřebarvenýho skla. To je dobrý. Počkej, že už jste tady říkal, ještě je tady to. Že teďka tady to všechno půjde dolů vlastně. Já to už tak skopat tady takhle dolů. A jakou potom budeš štít mi tady dole podlahu? Nevím, asi. Asi tu samou, ne? Dřevo? Oblu? Nevím, právě si tak víš tak. A dáme ze dřeva. OK. Počkej, jak to tam je? To tady toho je. Tady z té strany. Ale uhlí. Tak to vezmu. To se teďka hodí. Tak, dobrý. Tak. Tak, dobrý. Já bych ještě tady to. A tohle, tak. To už je, tu už bude zeď. Takže ještě o jedno to musíme okopat? Jo. Tak jo. Takhle to už je lehký tady ten jeden blok.
teď bez čeho? Ještě teoreticky tady to musíme odkopat, podívej. Tu ne, ještě tady ten kousíček. Jo. Do obkopu. Tady to uděláme z čeho? Tady to je takový... Jsem to tam taky vyskládat dřevem? Aha, z kobru, OK. A jdu vykopat podlahu. Máš nějaký dřevo nebo chceš dát? Máš tak stáky ještě toho pracovanýho, že? Počkej, to děláš z toho? A dělám jenom. Tak stejně tady ten okraj ještě budeš taky dělat, že? To tady odkopu. A začnu teda až tady, no. Co je tak? Já si myslím, že nejvyužívanější materiál tady na tom světě je dřevo. Co myslíš? Jak schody? Schody bych dal tady k té zdi, ne? Nahoru, že by to prostě vedly jednotné schody. Ale schody žádný nemám, tak mám víš tak pro nějaký skočit? Jo. Nebude žádný. A ještě tady. Tady bych dal asi taky koblené pod ty dveře. A jaký budeš chtít schody? Nevím, ještě potřebuji stejně surové dřevo. Schody, tak asi ze dřeva? No, bo budem dělat i ten mlin. Ok, takže tady je jeden, takže já ještě musím dokraftit nějaký. Kolik jich mám tak udělat? Nejlepší, kdyby bylo aspoň víc jak půl staku. Fakt to nevím, jestli mě vyjde dřevo, mám 13, co mám posledních 18 dřeva. Já ještě tady kopu. Tak, veškeré dřevo mě došlo a mám jich 25. Mám jich 25, takže nevím, jestli to bude stačit. No zatím to jdu udělat a uvidíme. Takže on říkal schody, takže to je tak. Je to si odkopu teda. A je sportu. Tak. A tak, dobré. Takhle ne. Tady to dodělat. Skrabě. Takže ještě okopat tu jednu tady tu stěnu, ne? Tuhle tu, co za tebou. Podívej se, vidíš to? Tuto no. Akorát navazuje na to. Jo. Každopádně tady to ještě musíme okopat tu jednu. Ne. A když tu máš zeď? Jo. Tak v tom případě ale tady to dřevo tady být nemusí být. To je tady v tom případě zbytečný, ale. Máš jedno, to tam. Tak. Zatím toho dřeva tolik nemáme, my jsme si mohli dovolit takhle projít. A nebo jestli se ti chce to rozšiřovat? Tak, jestli tam takhle vychází, tak ne, tak počkej, jak já to zase půjdu třeba tady těmi bloky, které tak nebudeme využívat.
No jo, ale když půjdeš ze spoda, tak tu vidíš toto, ne? Dobře, no tak tady tu část uděláme třeba... Dřevo. Alebo A nakonec tak. Zachováme design. No a tu no, on bricky, tak. To je nějaký? Nemám, jo. Měli půl staku. A jak vysoký? To děláš tam hodně vyšší. Ještě takhle. Tak. Tak a teď střechu. Jo, tak chceš na střeše stejně ještě byla taková ta věžička, ne? No, ale první máš střechu a pak máš věžičku. Tak střecha. Tam z čeho, že tu střechu? Tam byla na tom obrázku z netherbricku. To si pamatuju. Nemusí, no to nemusí být, ale z toho. No ne, tak. Dáme, to vypadá zvenku. Kážu se ho taky podívat. A zároveň nahoru to bude chtít zase nějaký osvětlení, že bude noc. Kaž? Jak to vypadá, no? On bricky? Zkusíme, tak. Jdem přepalit koga. Já mám ještě 58 stone bricku, takže ti můžu když tak dát a nemusíš přepalovat. A tak stejně budeme potřebovat ještě. No, že tak. No, je pravda, že žádný přepálený kobel není. A tak to taky něco přepálí, takže... A máme zase nedostatek uhlí. A nic takhle. Takhle, ať to je rychlejší. Tak. A tak, dobrý. Tak. Ještě bylo málo. Tady, šup. Tak, já se jdu na něco podívat. OK. Já ti uklidím tohle, tohle. Jídlo. Hlínu, hlínu, hlínu. Štěrk. Tohle. Škoda se patří do. A tady je ironová sekerka efficiency 1, tak já si ji vezmu, když jdeš tak natěží nějaký dřevo, jo. Jo. Kla, počkej, Gunners, tak kde jsi? Ty jsi šel dolů? Tak to nevadí, že je noc, ne? A budu to ale zemřit, protože jsem se šel vyspát, mě bylo tmavý video, tak... A to je jedno, jaká jenom hodně. něco dodělám. Jasně, já budu zatím to natěžit. A co zase od toho můžeme potom na chvilku odpočnout? Se uvažuji, že jsem tam za plugin. Rekapitátor? No. Jaká co takovýhle proti stromy, nevím, jestli mě bude bavit. Co, když na to ani pořádně nevidím. Asi skočím do nedru. Ale co? Na něco zajdu. Prostou? Ne. Přes nedr půjdu, víš? Do, tak, na poušť. Takhle písku mám hodně. A ne, písek. Co? Ty, kaktusy. Uděláme si farmu. Můžeš. Tak to bych možná nechal zase na příští díl, ne? Já jenom potřebuju dva. A nebo tam zajdu mimo kameru. Taky možnost. Co? Nevím, jak máš dneska s časem. Mám dost. Jo? Což teď tak až dotočíme, ono stejně už máme těch 20 minut, takže... Já si jo, budu... tak já se vracím. Třeba si myslím, že dotěžíme dřevo a kaktusy necháme na příští díl. Ještě tady zkrátce nějaký stromy menší. Jseš?
Vesle. Skácím poslední strom a jdu do zpátky k baráčku. Tak, teďkom při... Už se vracím. Ne, ještě skácím tenhle. Ten je tady utravuje. Tady to je nějaký divný. Tak už se vracím, mám 53 dřeva surovýho. Čili máme zase dost. Ty si kde je teda? Já jsem u... U čeho? Mlýna. Mlýnák, já jsem u baráčku a jdu za tebou. Chceš něco přivíst? Baráčku, když už jsem tady? Nic. No, ale už to víš tak. Máš, no. Máš kobel? Ne, uklidil jsem ho, já pro něj skočím. Kobel, a kam to jdu? Tady není, kolik ho chceš? Já potřebuji schody. Mám tady 17. Bude stačit? No, snad. Počkej, protože to ještě třeba takové smůžeš bys potřeba dodělat. Krafták tam někdo u sebe máš, ne? Jo. Tak jo, tak. Kde jsi tady? Tak, tady schody. Ale trefnu jsem se možná pod sebou. Ne, dobrý, máš je, měl by se mít. Máš? A, ty už se tady doosvítil, pěkně. Aha, no jo. Pak se to nikdo nestavil, věc takhle mlejn. Lenny. Co? Počkej, dáme tam prostě blok obyčejný, kobl. Takhle. Ať je to kruh, ne? No však jo, kruh? A co ty dáš ještě sem? Tady. Ne, já to chci takhle udělat. To je ve vodě ponořené. Lance? Počká ti to odkopu celý řádek. Trošku ten kopec rovnám. Aha, tak... Co? To dát takhle, jak jsi to říkal. Kobl tady. Chceš kobl? Já ti rovnou plácnu sem a sem. Kde je ten? A sem. Máš ho už tak na všech stranách už potom, jo? Máš ještě prosím nějaký torčky? No dobrý, já se tady kopu. Zaplácnu sem. Azure bullet sem. Dandelion sem.
Dobrý, no a zapomněl tady ta blbá díra. Fuh, pěkně jsem se provrátil, ještě tady už je to sko. Nic, tak jdu zpátky. Co to není, že nemluvíš? No? Co to, že nemluvíš? Teďka začnu dlouho potichu. Nemyslím, jak to. To ta trhlina je tady docela taková nevýhoda. No, tamhle spodek udělat, jestli to propadne taky. Počkej, pozor. Díky. Tady nahrazuju hlínou. Tak plis tlumím mikrák a podívám se na něco, jo? Jasně. Tak on za chvilku bude konec, tak počkej, tak nepočká to za kamerou? Nebo co uděláme za kamerou, ten mlin? Jo. Protože máme natočil 27 minut, takže počkám ještě tak 5 minut a bude pomalečku konec, ne? Bych to ukončil. No teď, můžeme to ukončit teď a udělat to mimo kameru. Jo, tak počkej, já tady jenom ještě dodělám tady ten kopec, tady ten poslední řádek nahradím hlínou a bude to. Dobrý, tady už se aspoň nepropadá. Tak jo, díky. Tak ukončíme. To chceš celý skopat? Asi jo. No tak ukončíme to. OK, tak tady takhle před tím mlýnem. Je hezky vidět naše, počkej, já si stoupnu takhle. Je to hezky vidět celý, tak, takhle pěkně je to vidět. Tak. Takhle? No. Počkej, jak mi to... počkej. Se tady. Na ten konec. Mm-hmm. Ať jde vidět to kolo jakože. Jasně. Můžem? Nedodělané. Příště bude. Tak můžem? Mhm. Tak jo, jak mi to teda pravěšek ukončíme, děkuji za shlídnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud tam nezapadne toho ohodnotit, rádi se vaše hodnocení přečteme, omlouváme se, že to teda bylo takhle na dvě části, ale vám to určitě nevadí, pro vás to byla vteřina, pro nás to teda byly dva dny, no ale jsou prázdní, takže se nic neděje, ne? Co myslíš? A? Tak jo, a my s váma teda pravděpodobně kloučíme, ještě jednou děkujeme za shlídnutí, my teda teďka tady malinko mákneme za kamerou, uvidíme, jestli dneska budeme natáčet ještě potom další díl, kde vám to ukážeme, jak jsme tady s tím línem mákli. Jau. Půlka srdíčka. A my se s váma teda pravděpodobně kloučíme a zase někdy ahoj. Čau. No.